Ahoj, jmenuji se Kateřina a vítám tě na mém YouTube kanále. A především ti přeju všechno nejlepší do nového roku 2024. Ať se ti splní vše, co si přeješ a hlavně ať dosáhneš cílu, které jsi přece vzal. A protože chceme do nového roku vkročit plný energie se silným tělem a myslí, tak jsem pro tebe vytvořila výzvu 30-denní novoroční workout. Na tomto YouTube kanále, kdo mě už sleduje, ví, že s váma sdílím svůj osobní příběh ke zdravým zádům, jak vnímat svoje tělo a hlavně, jak ho využívat tak, abyste byli zdravě fyzicky i mentálně. Zároveň s váma budu sdílet moji vlastní metodu Katerina Method, která mi pomohla od diagnózy 4. stupně skoliózy zad přes zákaz doktorů až k výhře mistrovství světa v akrobaci na ledě v Los Angeles. Katerina Method funguje po celém světě. Případové studie prokázaly už v předešlé výzvě, že výsledky jsou rychlejší a efektivnější a začali jste praktikovat pravidelně. A vytvořili jste si k tomu pozitivní návyk, takže dneska už praktikujete s radostí. Pokud ještě nemáš osvojenou Katerina Method nebo nevíš, co to je, určitě se na to podívej, protože je postavena na 3 základních principech, které budeme využívat v této 30-denní novoroční workout výzvě. Tvořila jsem pro tebe kurz zdarma, který najdeš v textu dole pod videem v odkazu Katerina Method. V 30-denním novoročním workoutu se zaměříme na posílení jednotlivých částí těla. Budeme se potkávat 10 až 15 minut každý den na podložce na tomto YouTube kanálu. A pokud to myslíš se sebou úplně vážně a chceš do toho dát fakt maximum a začít tento rok totálně fit a hlavně u toho zůstat po celý rok, ne že jenom začneš 2024, vydržíš u toho 3 týdny nebo měsíc a pak to vzdáš, ale opravdu chceš si vytvořit nový návyk, který ti vydrží po celý rok, pak se zapoj i do online programu, kde si vyber program podle sebe, nebo se poraď na mých konzultacích, takže určitě pokračuj ve sledování tohoto YouTube kanálu. Ahoj, jak se máš? Máme 5. den a doufám, že svoji výzvu dodržuješ, že se za ní odměňuješ a že se ti daří dobře. Napiš mi dolů do komentářů, jak se ti vede, pokud máš k tomu nějaké otázky, neváhej se zeptat. A protože jsme v předchozích lekcích jeli docela takové malinko silovější věci, protáhli jsme dolní končetiny, posílili ramena a paže, pojďme dneska trošičku uvolnit páteř. Jo, dneska to bude jemně taková jemnější yoga. Tak jdeme na to. Nechte svoje dolní končetiny v tureckém sedu, nebo prostě tak, aby se vám sedělo dobře. Uvolněte ramena. Zavřete si oči, nechte svoje paže úplně uvolněné podél vašeho těla. Pojďme se nadechnout do hrudní páteře, nádech. A výdech. Ještě jednou nádech. A výdech. Pozorujte svůj dech v těle. Pokud přichází nějaké myšlenky, zkuste vrátit pozornost zpět na svůj dech. Pojďme zaktivnit pánevní dno, začít vytahovat páteř směrem nahoru. Uvolněte ramena směrem dolů. Břichohrudník vtáhněte dovnitř. Pojďme pomaličku vytahovat dech skrze páteř nahoru, nádech. Až za korunou hlavy, břicho, hrudník vtáhněte dovnitř a výdech. Ještě jednou nádech. Nadechněte se do hrudní páteře, nádech a s výdechem promrkávejte do prostoru. Super. Tak, dejte si levou ruku na podložku, břicho, hrudník vtáhněte dovnitř, nádech vytáhněte ruku a pojďme ji dát za hlavu. S nádechem otvírejte hrudník, hluboký nádech, výdech.
S výdechem pojďme loket, koleno. Zůstaňte v pozici a protáhněte ruku diagonálně do prostoru. Hluboký nádech, hluboký výdech. A ještě pojďme nádech. Výdech. Ještě jednou nádech. A výdech. Super. S nádechem pojďme dát váhu opět na levou ruku, tu pravou dát znovu za hlavu. Nádech, otevřete hrudník. A s výdechem vraťte zpátky. To samé pojďme na druhou stranu. Nádech, vytáhneme ruku. Břicho, hrudník vtáhněte dovnitř, ty žebra vtáhněte dovnitř, ramena stáhněte dolů, ruka za hlavou, nádech, otvírejte hrudník. A výdech, pomaličku, pojďme dát loket ke kolenu a protáhněte ruku do prostoru. Zůstaňte v pozici, hluboký nádech, hluboký výdech, dýchejte zhluboka. Stahujte sedací kosti do podložky. Jo, ten opozitní bok, nenechte ho, ať vychází nahoru. Naopak, stáhněte ho dolů. Tak a s nádechem pojďme pomalinku přenést váhu opět na pravou ruku. Levou dáme za hlavu, nádech, otvírejte hrudní páteř. A s výdechem vrátíme zpátky. Výborně. Tak, přetočte se. Natáhněte si nohy, dejte si svoje sedací kosti hezky na podložku, vtáhněte bříško, ramena od uší, nechte svoje dlaně na stehnech, nádech, vytáhněte se za korunou hlavy a s výdechem zůstaňte v pozici. Klidně můžete dát dlaně vedle boku, ještě jednou nádech a výdech. Pojďme ještě. Hluboký nádech, vytáhněte se za korunou hlavy. A výdech. Tak. Cusněte bříško dovnitř. Nádech a pojďme s výdechem do jemného předklonu. Zkuste udržet rovný záda. Nezáleží na tom, jak moc budete v předklonu. Záleží na tom, abyste měli rovný záda a krásně protáhli vaše bedra. Snažte se sedací kosti tlačit směrem dozadu za sebe. Nádech a výdech. Břicho vtáhněte dovnitř. S nádechem vcucněte břicho dovnitř. Vytáhněte se za korunou hlavy a výdech pojď pomalinku dolů. Ještě pojďme nádech. Jako kdybyste ty žebra chtěli posunout o něco dál. Výdech dolů. Zůstaňte v pozici na pět. Jedna. Dva. Tři, čtyři a s výdechem uvolněte pět. Úplně uvolněte záda, ramena a pojďme pomalinku obratel po obratli směrem nahoru. Hluboký nádech, hluboký výdech, super. Tak, pokrčte levou nohu a dejte si ji přes pravou. Obejměte dolní končetinu, dejte ruku za sebe. Nádech, vytáhněte se z pasu a s výdechem pojďme do jemného twistu. Břicho, hrudník vtáhneme dovnitř. Ta natažená nožka je aktivní. Ještě pojďme nádech. A výdech. Naposledy vytahujte se za korunou hlavy. Rovný záda, rovný. A s výdechem pomaličku zpátky. Pojďme to samé na druhou stranu. Nádech, pokrčíme levou nohu, dáme si ji přes pravou, nebo naopak, pokud to máte. A jdeme obejmout koleno, nádech, vytáhněte se z pasu, s výdechem jdeme do twistu, držíme na pět, jedna. Ramena od uší, dva. Zkuste zaktivnit střed těla, všechno to držíte středem těla, tři. Ramena od uší, čtyři. A s výdechem pomaličku vracíme zpátky pět. Super. Natáhněte dolní končetiny. Pojďme pokrčit. A obratel po obratli jdeme dolů. Tak, dejte svoje chodidla blíže k hýždím. Nechte paže podél těla. Podsaďte pánev.
Stáhněte bradu směrem ke krku. Máme celou páteř na podložce. A zatlačte bedra co nejvíc do podložky. Nádech. A výdech. S nádechem vytáhněte pánevní dno směrem nahoru. Nádech. Celou pánev vytahujeme nahoru. Pozorné břicho. Břicho je vtažené, neděláme toto. Naopak, vtáhněte to dovnitř. Hluboký nádech, hluboký výdech. Měli byste cítit protažení nejen třícel, ale i trochu vašich stehen. Nádech. A s výdechem pomaličku dolů. Super. Přiveďte svoje kolena k hrudníku. Obejměte dolní končetiny. Hluboký nádech, výdech. Klidně si zavřete oči. Tak, uvolníme dolní končetiny. Dejte svoje chodidla tak nějak na úroveň vaší podložky. Rozpašte paže do stran, podsaďte pánev. Kolena jdou na jednu stranu, hlava na druhou, výdech. Nádech a výdech. Tak, s nádechem nahoru. A to samé uděláme na druhou stranu. Výdech, uvolněte. Dýchejte zhluboka. Super, nádech, vytáhněte nahoru kolena. A s výdechem uvolněte celé tělo. Zavřete si na chvilku oči. Hluboký nádech. Hluboký výdech. Tak, pomaličku se nadechneme do hrudní páteře, nádech, výdech. Pokročíme jedno koleno, druhé. Přiveďte k hrudní páteři. Dejte si svoje dlaně na jíždě nebo boky. A pojďme ještě nožkama směrem za hlavu. Tak, uvolněte páteř. Pokud můžete, chytněte si nožky. Chytněte se za kotníky, uvolněte o to víc páteř. Nebo si pomožte rukama na bocích. A s výdechem obratli pomaličku dolů. Pojďme se rovnou přetočit na bok. Tak. A s nádechem pomaličku nahoru. Klidně zavřete ještě oči. Hluboký nádech, vytáhněte se z pasu. Výdech, spojte dlaně před hrudníkem. Nádech a s výdechem promrkávejte do prostoru. Super, máme pátý den za sebou. Dneska to bylo takový relaxační a od zítra zase začneme posilovat oblast břicha. A hezky pojďme aj na zadek a prostě na celý ten střed těla, který je strašně důležitý, aby jsme ho měli zpevněný, aby nás neboleli záda a aby jsme byli vitální. Tak jo, budu se na vás těšit zítra opět na podložce. Namaste!